Hezký. Bude jít paráda, koukej. Ty krásu, ale fakt, jako. Nice, co ti je? What, kámo, 800? 800 nám tady vlétlo. Gigavin do kapsice. Nice. Nice, nice, hezký. Nice. Nice, kámo, máme, ne? Yes, pomozte kachni najít funkci. Yes, jdeme hledat kachnicovou funkci. Tady jdeme na to, pojď kachnico. Kámo, teďka se nějaká vykadí. Jo, to mám vybrat zadek kachní. Aha, který kachní zadek něco obsahuje. Jako všude bude anus, no, tak jako jak máš vybírat anus, kámo, vždycky na tebe vypadne hovno. Tak to mě je úplně jasné, že to nebude nic. Jaj, tak to je podvod. Tak vemu levej zadek třeba, no. Pojď levej zadku. Symbol removal. Symbol removal. Máme 12 pinňourů se symbolem removal, OK? Jdeme na to. No co je to removal jako? Jo, ono nám to odebralo ty káčka, takže nám lítá jenom top symboly, jo? OK. 600, takže 124 korun tady máme, jo. Už jste nemysleli, že tady máme nějakou hit parádu. Ale to hit paráda není zatím. Mm-hmm. Mm-hmm. Ta 16 korun. Ty brďouši, ale už to tady montuje. 1000 peněz. Pěkný, tak tady máme 5 kilo. Ještě jeden spin. Aspoň něco, no. Jo, to už není jeden spin. Aha, takže 516. Pojď. Hezký, hezký, pěkný, krásný, úžasný. Jdem se na to podívat, pojď. Nice, tak první wild. Nice, druhý wild. Pojď za ně, ale kámo. Pojď za ně, kámo, dát ještě wildu. Šupa. Nakonec, já, škoda, ale fajn. OK, pojď ještě mezi ně. Nice. Nice, kámo. Není špatný setup, už jde ještě do třetího válce a mohli bychom mít už pěkné věci. Yes, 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 yes. A pojď ještě první válec a máme 5 free spinů navíc. Pojď, kámo. Yes. Yes, nazdárek. Nazdárek, tak to vypadá hodně fajn. Máme tady 900 už výhru. Pojď do nás. Pěkné, pěkné, pěkné. Máme tady 1500 a ještě 2 spiny. Pojď ještě nakonec, ať máme linku wildu, kámo. Yes. Nemáme sice linku, ale další wilda. Cože, máme tady 200. Hodně nice. Hodně nice, draku. Co pak to tady máme? Přes 200x, skoro 3000 tady máme. Nice, kámo. Nice. A máme dalších 5 free spinů ještě. Tak počkej, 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 kámo. Tak to je řežba, hej. Tak to je řežba, kámo, tohle. Co ti je? Hej, máme tady 4k, máme tady přes 300x. Pojď do mě, kámo. Dej tam wild do prvního válce nahoru, kámo. Pojď linku wildu, prosím. Kámo, 5-7k, tak to mi ho vyndej. What, co jsme to chytli za bonus? 6400 tady máme. What the hell? Tak, to je řežba, hej. 7000 už tady máme. Hoho, skoro 500x. Tak, to je totální rána, hej. Tak, to je totální rána. Kámo, what the? 7800 za 13,50 Kč. Tak, to je mega jízda, hej. 581x. Tady máme skoro 600x win, panenko Maria. Tak, to je řežba. Tak si vám mluvím.
Ty brďo, jo. Počkej kámo, zvládneme to společně. Drž to. No, drž to ještě chvíli. Mega víra. Uoho, 512 peněz do kapsice. Ne asi. No tak co jako? Za 16 kámo, to je energie. 288, ne asi. Máme tady 13,5, no tak. Sa oplatilo tam na 16 peníze. Tak hezký rozpad. Ty kráso, propoj to. Hezký. Pozice. Joho, nechce ještě do třetice. 272. Neber to, kámo. Pojď. Yes. Yes, kámo. To je ono? Yes. Tohle jsem chtěl. Paradička. Pojď ty. To nevypadá, že to je. Jo, je to Alven z krát 3. Měl si pravdu, Chasey. To je krát 3 a je to 6 korun. Ne, ne. Ty krásko. To je jaký řežba, koukám. Jsi mohl nechat, kámo, jako to mě. Pic. Jo. Pic. Musím korun nám to dalo. Oh yeah. No, no jasné, kámo, jasné. Takže 196 korun celkem. Jo. Tak, čej si výborný, no. Výborný, kámo. Skoro 20x nám tady vlétlo. Na to, že to bylo krát 3, no, tak jsme vyhráli asi 6x. Cuca. Ne, ne, kámo, už toho nech. Už toho nech, kámo. No, tak, najděte zatím tohle, tady na to teďka nebudem typovat, to je... Tady to je úplně nesmysl. 32, kámo! Nejbrutálnější win ever. Ty brďo. Ty brďo. Ty brďo. No. Jízdí co? Tedy kolik tam bylo, kdy tam bylo, kámo. I kdybych našel všechny, tak ti to nedá ani 200, jako, ty rakva. What? Nech toho, kámo, už toho nech. Už toho nech, ty vole. Já už to nechci. Na to už nebudem typovat, dej, to je nesmysl. To je ani nejde nic vyhrát. Kámo, 8 korun, Jiškovo voko, proč to tam lítá? No běž do Pikachu a už ty moc, co kere, pane bože.